summer camp, je tam léto, všude jinde v tu dobu je zima, jenom tam je léto. A horko, nebo tam prší a je zima, to je taky druhá možnost ještě. Artistické číslo! Ano! Vojto, jaký je tam jídlo? Je tam jídlo ráno, večer, přes den, hodně jídlo. Španělský ptáček. Švédský ptáček. Všichni ptáčci. Volejbalový turnaj, kde Pavel Pilárik 100% našlápil svůj tým. Lodičky a rybník a... Rybník. A lodičky. Vzdělávací semináře jsou velmi důležitým bodem těchto summer campů, kde se dozvídáme velmi zajímavé věci o povahách, o vztazích, o time managementu. O povahách, o vztazích, o time managementu. Velmi. Na summer campu vás čekají plamená kázání. Krásný worshipový akce. Yeah. Oh yeah. LAN party, kde vás kamarád zastřelí přímo do hlavy. Slyšíte to? Ty nás je hodně, už běží na summer camp. Už běží na summer camp. Andrej, boh, pověs! Ale můžete jít na summer camp 2016, tam ještě máme pár míst. Tři. Jsem rád, že jsem tady bez kuku, oni mi to kazili. Užil jsem mi to. Och jo. A s takovýma lidma chodím do církve. A nejenom, že s nima chodím do kostela, já musím jezdit na dovolenou a ještě o tom říkal ostatním, že mě to baví. Já jsem mu to říkal.